Rožnov pod Radhoštěm se znovu připojil k celorepublikové oslavě olympijského dne, která probíhá i ve více než 100 zemích světa. Už po třetí se tady amatérští sportovci chystali na start T-Mobile olympijského běhu. Co se týká Rožnova, tak se zaregistrovalo 274 běžců, což je rekordní účast za ty tři ročníky. Letos běžím po druhé, obecně běhám rád i mimo tady ten závod, tady ten běh. Běhám, protože mi to baví, je to pro mě svoboda. Jak myslíte, že dopadnete? Dopadnu tak, že si to užiju. Loni jsem tady sklidila první svůj úspěch, druhé místo, první medaile. Běhám druhým rokem, takže letos byla ta volba, že tady musí být. I děti běžely, dětský závod. Jak myslíte, že dopadnete letos? Tak já tady doufám na umístění na bedně. No. Je tady moje velká soupeřka, tak aspoň nějaké urvu stát místo. Začínáme 3, 2, 1, start! Běh byl odstartován ve vysílání Českého rozhlasu společně ve všech zúčastněných městech republiky. Pětikilometrová trasa pro dospělé vedla přes park Keroplánu, pak zpět kolem Lávky přes Bečvu směrem k Tyršovu nábřeží a zpátky do místa startu. Podle vlastních předpokladů si s ní poradila i rožnovská běžkyně Lucie Kalafutová, která si nakonec převzala stříbrnou medaili. Překonala ji pouze celková vítězka ženské kategorie Helena Kovařčíková. Třetí skončila Marta Marničová. Mezi muži dorazil do cíle jako první 18-letý Vojtěch Zemánek. Celou trasu zvládl za 16 minut a 24 vteřin. Stříbro si odnesl Martin Holiš a bronzový skončil Václav Bytala. Paráda, je to tady zase, všichni jsme se těšili, aby jsme oslavili den sportu společně s celou republikou, takže jsem rád, že Rožnov je zase připravená, zase v plném počtu na startu jako vždycky. T-Mobile olympijského běhu se letos v Rožnově pod Radhoštěm zúčastnil rekordní počet sportovců. Včetně dětí během odpoledního programu se na start vydalo 456 účastníků. V celé republice se zapojilo více než 72 tisíc sportovců. České olympijské nadaci, která podporuje především sportování dětí, přispěli účastníci téměř 290 tisíci korunami.